Dobrý den. Já tady vláčím Jirka dneska po okrese na kole. Teď jsme dohráli fotbal v Drnovicích. Samozřejmě jsme vyhráli. Dneska mám v nohách 50 km a toto je poslední štace a vyzval jsem ho na beach volejbal. Vidím, že tam už se hromada lidí rozehrává, takže věřím tomu, že on jako starý beach volejbalista ještě vydrží tento poslední záklip. Já jsem to hrál dvakrát a to minulý týden. Třeba právě proti němu, tak to si myslím, že je docela dobrá věc a výzva. Mobilní telefony, vše je připraveno a jdeme rovnou na to. Nebojte se toho, pojďte. Přesazovat na vyšší rychlostní stupeň. Dohodli se, výborný. Kruko. Krásná. Znamená 9. bod. 9-7. Jarko! No a poprosím o společnou fotografii všech, kteří tady dnes s námi hráli.